Spousta videí je nahraný s tím, že ten komparz ví, o co půjde, že se musí koukat na maňáska, aby se nekoukali na kameru. Jasně. Ale ty nejpopulárnější videa opravdu vznikly tak, že ty lidi netušili, co se děje. Třeba když jsem si šel objednávat do driveu rychlého občerstvení jídlo a ten operátor mě jenom slyší a já tam mluvím, točím toho maňáska, pak přijedu k tomu okýnku a najednou mám vystrčenou ruku a mluvím přímo na něm, tak ten člověk neví, co si má o tom myslet. Proto ty reakce jsou tak autentický a myslím, že to ty lidi na tom baví, že ten Adolfín si může dovolit to, co si normální běžný občan nemůže dovolit. No ale vy to máte v hlavě. Jako mnohého normálního občana by vlastně něco takové, jako dlužno podotknout, že pro ty, co vaše videa neviděli, tak je potřeba říct, že ten maňásek, ten Adolfín, jako omlouvám se, mluví trochu jako blázen. Tak. Ano, ano. Ale to vy v sobě musíte mít. Já to v sobě mám. Já myslím, že tu dětskost a tu hravost, ta ve mně zůstala. A myslím si, že se tím filtruju nějaký svoje démony a nějaký svoje trápení a to, co si myslím o společnosti a to, co si myslím o tom, co se děje kolem mě. Já ho opravdu používám jako takový filtr nebo kanál toho, co si myslím, co prožívám a co považuji jakoby za humor, co považuji za svoje názory, které já nemůžu veřejně prezentovat jako sám jako osoba, ale můžu schovat sám sebe skrz toho delfína, skrz toho maňáska, skrz tu ruku. Je to trošku schizofrenní záležitost, s tím souhlasím. No, evidentně nejenom pro vás. Pro mě to bylo trošku schizofrenní, protože v momentě, já jsem to říkal mému editorovi, v momentě, kdy se na vaše videa dívám, tak osciluju přesně mezi absolutní trapností, kdybych nejradši nebyl, a mezi tím, kdy se válím po zemi smíchy. Tak nevím, jestli jste tohle to chtěl. Tohle jsem chtěl. Ten absurdní humor, který Adolfín dělá, já bych ho fakt kategorizoval jako absurdní humor, tak je to přesně v této hraně. A já se pohybuju jako ve dvou extrémech a ve dvou obrovských emocích, které lidi mají rádi. Lidi nemají rádi trapnost samozřejmě, ale prožívají, cítějí to. Je jim trapně za někoho, kdo je v televizi. A pak se dokážou jakoby hodně zasmát, buď v reakci přímo na něj, nebo v interakci maňáska versus osoba, se kterou komunikuje nebo mluví. Teď se zrovna díváme na video s mojí maminkou. Jo, to je pečení vánočních rohlíků. Ano. A mimochodem, tam je pro mě jako zajímavý důležitý moment, který se odkazuje k tomu, co vy jste říkal, že to je pro vás terapeutická záležitost. A mluvil jste o tom, že jste prostě byl měsíc jako v léčebně a tak dále. A v momentě, kdy tam s maminkou Adolfín, vaší maminkou, předpokládám, řeší jako hladkou mouku, tak tam jako po tom plechu ten Adolfín jako jede, jako kdyby prostě jako si měl šňupnout tu mouku. Ano. A to je vlastně, o co tam jde? Protože vy jste byl závislý kromě jiných věcí i na kokainu. Je to spíš, já si dělám srandu sám ze sebe, filtruju ze sebe ty věci, možná chutě, možná svou minulost, určitě jo. A přijde mi to, že je to extrém a je to na hraně toho, co si člověk může vůbec dovolit zaznamenat na kameru nebo co může udělat. Já se vždycky snažím, aby to vypadalo ve srandě, ale třeba tato věc, můj terapeut by mi na to řekl, to je toxický, to už přeháním. Na druhou stranu, tam moje maminka tomu Adolfínovi vynadá, že to nesmí dělat, že jsem s tím já sám přestal. A mě tohle pomáhá si z těch témat, ne že dělat srandu, protože třeba na tom albu mám písničku přímo o závislostech. Mě to pomáhá se smířovat se svojí minulostí. Já jsem napáchal velmi, velmi mnoho špatných věcí, když jsem bral drogy. A proto ten maňásek je i stavený tak, že je abstinent, ukazuje, že jsou drogy špatný a bojuje proti tomu, aby lidi drogy užívali a i v prevenci. To vám někdo poradil, vlastně, že se s tím, jako s čím vycházíte pryč po měsíci z té léčebny a vůbec jako s tím, co máte v hlavě a v sobě, jako že se s tím dá pracovat takovým způsobem? Nebo to napadlo prostě vás? To napadlo mě a byl tam ten vývoj. Já jsem absolutně nečekal. Já jsem chtěl udělat něco kreativního a v ten den mě pustili, natočil jsem ten klip. Tak jsem měl radost, že jsem měl plnou hlavu něčeho zase tvořivého, protože jsem tam byl měsíc a tam jsem netvořil. Já hodně rád dělám hudbu, hodně rád vymýšlím vtipné scénky nebo předabovávám hollywoodské filmy nějakou vtipnou formu, že tam mění texty a kontexty. A v neděli jsem to natočil, v pondělí jsem to vydal a já jsem netušil, jaký obrovský úspěch a raketový nárůst ten Delfín bude mít. A pak mě napadlo, to bych mohl teďka dělat. Stejně nemůžu zpracovat, nemůžu hrát, nemůžu se živit jako DJ, protože to byla moje práce. Byl jsem absolutně bez peněz. Byl začátek karantény? Ano, byl jsem zadlužený za léčebnu, která stála dost peněz. A jenom pardon, to potřebuje možná vysvětlení. To byla tedy soukromá léčebna? To byla soukromá léčebna. Soukromá léčebna, kde se jako věnujou, jakoby, nechci říct VIP klientům, ale chodí tam lidi, kterým jde hodně o anonymitu a chodí tam vlivní lidi. Pardon, to je teda potom otázka, jestli vlastně to nebyly trochu vyhozené peníze,
pokud jste o toho chtěl anonymitu a tady sedíme a tohle není první rozhovor, kde mluvíte o své závislosti. Ano. A vlastně to ventilujete ven i skrz vlastně tohohle maňáska. Ventiluji. Já jsem pochopil, že abych mohl tu práci dělat dál, tak musím přiznat svýmu okolí a svýmu pracovnímu okolí, kde jsem byl, co jsem prožil a že už do toho nesmím spadnout znova. Dneska klienti, já jsem skoro přišel o kariéru, než jsem nastupoval do léčebny. Já už jsem v klubech, když jsem hrál, už jsem dělal takový hlouposti, takový věci, že jsem vypnul hudbu uprostřed hraní, protože jsem se urazil, že lidi se málo baví. Odcházel jsem. Začalo se o tom mluvit a já bych přišel o svou práci, kterou miluju. A v té léčebně jsem pochopil, že já musím jít s pravdou ven, kde jsem byl, co jsem dělal, abych tu práci mohl dělat dál, aby mi okolí nenabízelo jak drogy, tak alkohol, abych já zkusil tu práci dělat i střízlivě, protože jsem ji roky nedokázal dělat střízlivě.